V oblasti wearables produktů najdeme také spoustu zařízení určených pro děti a Huawei Watch Kids 4 Pro jsou jedním z nich. Jsou to chytré hodinky, které mají integrovanou kameru, dlouhou výdrž, ale také podporu simky. Pojďme se na ně kouknout. Huawei Watch Kids 4 Pro jsou na první pohled dětské hodinky a tak trochu tomu napovídá i barevné provedení, které je takto hezky fialové. Máme tady poměrně výrazný lesklý rámeček a velké nápisy Fun a Home. Podle mě tady toto spodní tlačítko, kterým si v současnosti můžete aktivovat sportovní režimy, bude programovatelné, takže si tam děti budou moci nastavit i něco jiného než sportování pro případ, že to nepovažují za příliš velkou zábavu. Každopádně hodinky jsou poměrně tlusté, což vidíte takto z boku. A zde si rovněž můžete všimnout, že se do nich vkládá klasická fyzická SIM karta, což třeba mě osobně trošku překvapilo, že jsem čekal, že se tam bude stačit nahrát vlastně e-SIMka, která by nezabírala žádné místo. A tato fyzická SIM karta je ještěna i šroubkem pro případ, že by hodinky dítěti spadly a mohla se vysunout. Co se týče odolnosti, máme tady voděodolnost až do 5 atmosfér, takže takový ten standard. No a samotné hodinky působí dostatečně robustně a vypadají, že přežijí na jeden pár nebo nějaký ten škrábanec. Samotný displej je poté typu OLED, má opravdu velice pěkné barvy a i když má tlustší rámečky, tak vlastně mu nemám mnoho co vytknout. A také zde můžete vidět nejnovější rozhraní Harmony OS. Ten systém je poměrně klíčový, jelikož tady se nachází právě různé funkce pro propojení dítěte a jeho rodičů. A zde je již zmíněná kamerka. Pojďme si ji pustit, abyste se sami mohli podívat, jaká je kvalita, která mě osobně překvapila. Nevíme, kolik je tam megapixelů, ale jako ta kvalita vypadá velice hezky, velice solidně. Zkrátka ty fotky nevypadají vůbec špatně. A kromě toho, že zde můžete fotit, můžete také pořizovat videohovory, což je právě jeden z těch hlavních prvků těchto hodinek, protože když se dítě někde nachází, třeba po cestě ze školy domů, tak může zavolat rodičům, že je tam a tam a za chvíli bude doma. Ovšem, kdyby náhodou nezavolalo, tak se rodiče mohou podívat skrze aplikaci na jeho polohu, protože tyto hodinky mají integrovanou GPSku. Kvůli zajištění co nejdelší výdrží je zde i opravdu hodně velká baterie, konkrétně o kapacitě 800 mAh, což je ve světě chytrých hodinek opravdu nadprůměrná hodnota a hodinky by měly při nějakém běžnějším používání údajně zvládnout až 2 týdny. Hodně však bude záležet na tom, jak často s nimi děti budou volat s rodičemi, takže to může být značně individuální. No a tohle byl krátký pohled na tyto zajímavé dětské hodinky. V tuto chvíli bohužel nevíme, kdy se dostanou do Evropy, nicméně nám bylo potvrzeno, že plány zde jsou, že by se k nám mohli podívat, takže neznáme ani cenu, nemohu vám říct ani přepočet z čínské ceny, ale za mě osobně je to skutečně zajímavý model a oproti ostatním chytrým hodinkám pro děti zde ještě musím vyzdvihnout, jak plynulé a svižné celé to prostředí, protože na dětských hodinkách se tradičně šetří, jsou to ty nejhorší šunty obvykle s hroznou kamerou, s hrozným prostředím. A tohle je krásný příklad toho, že to jde udělat i kvalitně a ten uživatelský zážitek je zde skutečně na vysoké úrovni. Takže tohle bylo krátké video, díky za pozornost, napište nám do komentářů, co si myslíte a já se na vás budu těšit u dalšího videa na mobilne.cz z veletrhu MBC.